On je v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu Cena společnosti Jan Becher, Karlovarská Becherovka, druhé oddělení handicapu, čtvrté kategorie na 2400 metrů pro tříleté a starší koně odstartován. Všech osm aktérů na tratě, kdo se ujme tempa dostihu, zatím to vypadá na White Devila s jockeyem Janem Wernerem při prvním probíhání prostorem cíle, tedy po třetí v kariéře startující poprvé na karlovarské dráze. White Devil na špici, na druhé pozici se usazuje Agneska, třetí je tam potom Melania. Na čtvrté pozici na bariéře Cezarius, z vnějšku Gaida. V zadní části pole jsou pak další aktéři, konkrétně Dream of Love, společně s ní Wopart a pole uzavírající Ariel. Aktéři vybíhají na protilehlou rovinu, do finiše zbývá 1600 metrů a ve vedení je v této fázi dostihu Agneska, kterou tam Petra Zetková podél bariéry první stopou posunula před do té doby vedoucího White Devila. Tak tedy Agneska a White Devil na prvních dvou pozicích, na třetí příčku se posunul vnějškem Gaida s Lucí Fialovou v sedle, spolu s ním jsou tam ve třetím sledu také na bariéře Cezarius s Adamem Florianem, minulý týden vítězem slovenského derby, a společně s touto dvojicí ještě Melania pod jockeyem Davidem Liškou. V zadní části pole stále Wopart a pole uzavírající Ariel s jockeykou Jiřinou Andrésovou. Polovina protilehlé rovinky. Do cíle 1200 metrů, koně se tedy dostávají do druhé poloviny dostihu a na špici je to stále hnědo-zelený dres stáje Březina Legacy Boršice, to znamená Agneska. Na druhé pozici za ní do oblouku před cílovou rovinou točí White Devil a dále pak trojice od bariéry Cezarius, Melania, Gaida. Na šesté pozici se stále drží Wopart, na sedmou pozici už Jiřina Andrésová posouvá Ariel a pole teď uzavírá Dream of Love. Koně točí do finiše, do závěrečné šestistovky třetího dostihu dnešního dne Ceny společnosti Jan Becher, Karlovarská Becherovka s náskokem dvou délek na špici Agneska, ale už tam finišuje středem dráhy White Devil a z vnějšku přicházejí Gaida a Ariel. Vnitřní stopu tam má teď volnou také Cezarius. Polovina cílové roviny, do finiše 300 metrů, teď již méně, a do čela dostihu přechází středem dráhy Wopart, z vnějšku ale stále hrozí dvojice White Devil a Ariel, která se teď dostává k závěrečnému útoku posledních 50 metrů a bude to, zdá se, naopak Ariel před Wopartem. Ariel první, Wopart na druhém místě, třetí probíhá cílem White Devil, čtvrtý skončil Gaida a na pátém místě to byla Agneska.